Potom jsme začali doprovázet Američany. Kaja se skutečně odstěhoval. A kromě Yes Sir do rádia se mnou nepromluvil skoro 3 měsíce. I dopis jsem mu napsal, aby mě odpustil. Ale ublížení na duši se hojí díl než na těle. Mayday, mayday, pilot in the water, over. Mayday, take a fix on my signal, do you read me? Send out a lifeboat. Herko, slyší mě někdo? Domů, Kajo! Dojde ti šťáva!